můžeme nechat vlastně, protože máme tady poslední vystupující kategorii dětí. Veronika Kadlecová, panenky České Budějovice a vedoucí paní Marie Kolafová a Verča s vlastním transparentem s číslem 13. Tady probrali dovolenou, kam ty se chystáš na prázdniny? No, to ještě nevím. Jo, ještě nevíš, tam se nedívej, oni ti nebudou napovídat. Tak když už jsme probírali mažoretky, kde všude si s mažoretkama už byla? Teda kromě Klatov, prosím tě, to už nemusíš zdůrazňovat. Takže ve Strakonicích, ve Španělsku, v Poděbradech, v Ostrově. To je zajímavá kombinace takhle, že to nebere nějakou takovou, ale tam Španělsko, takový odskok, kdy jsi byla ve Španělsku. 23. dubna. Dubna, jo? To si to pamatuješ takhle přesně. Března. Já už jsem se teď lekl, člověče, že se nějak známe. 23. dubna, to je takový moje datum, teda, že bych to tady chtěl ventilovat, ale každopádně, který den to byl teda? Neděle. Neděle. A co jste tam dělali? Cvičili. Cvičili. Tak a kde jste cvičili? Ale konkrétně i výborně, jednoslovně. Tak to byla nějaká soutěž významná? No. Aha, jaká, můžeš to říct? Mistrovství Evropy. To už byly 2 slova, dobrý. Verča!